Ale co si myslíš o vojenských satelitech a jejich snímání informací z našich životů a jiných životů obecně? Já si myslím, že to je jako důležitý pro nás a spojený s Neuralinkem to mohlo být ještě lepší, teda proč to řešíme? Rozhodně, a když se toho chopí jedna obrovská umělá inteligence, která to bude z čeho sledovat, ovládat a tak dále, tak... Tak jestli se nebude jmenovat Skynet, tak budu hodně, hodně zklamaný. Zdravím lidi, já jsem Martin Rota a tohle je Patrik Kořenář a dnešním sponzorem jsou nezasloužené medaile. Nezasloužené medaile občas dostanete, když si je nezasloužíte, je to takový strašně divný, ale stává se to, no, takže takhle vypadá třeba nezasloužená medaile. Možná máte šanci ji získat i vy, jako, když si ji nezasloužíte. Jako finisher dává trochu smysl, ale já nevím, nebylo já nejsem, to fér, takže... Nemám nic společného s finama, to je nevím, jestli to dává smysl. Pravda, dobře. No a dneska řešíme. Děkujeme nezaslouženým medailím teda a bolavým nohom s tím. A samozřejmě děkujeme firmě Bumitek, že nás nechala získat nezaslouženou medaili. Přesně. Hele, dneska řešíme variaci na Skylink. Já si teda zklamu. Ta masivní umělá inteligence, která bude nejenom snímat v data ze satelitů, ale zároveň porovnávat s obrovskou databází všeho a tak trochu předpovídat budoucnost, a ne, nevymýšlím si to, tak se jmenuje The Sentient. To podle mě také není špatný. Sentient. Britové by to řekli spíš sentient než sentient, ne? Přemýšlím, jak to... Ta výslovnost je různá podle toho, kde jste, ale... Řekněme, aby to řekli Rusové. Sentient. Sentient. You are sentient satellite. Sondy je chytré americké. To už je samozřejmě vlast. Ale jednoduše řečeno, zajímavá věc, jo. Protože teď budeme mluvit o věci, o které vlastně moc nevíme, což se běžně nestává, akorát zvědátoři to dělají běžně, jo? Že mluvíme o něčem, o čem něco nevíme, ale tentokrát to, je o čem tentokrát to je legit, protože o tom nikdo nic neví a stejně se o tom dá mluvit, ale což je zajímavý. Hele, Sentient je program, slyšel jsi o něm? Hele, ne, že nebylo to asi ještě na AC24, když to není na AC24, jak se to nestalo, nebo... To přijde, protože to je operace, ještě řečeno je to program, o kterém se toho ví velice málo, protože až donedávna byl vyloženě top secret plošně. Na základě Freedom of Information Act vyžádali tady třeba autoři, tady je velice dobrý článek na The Verge, jo, dávám do popisku, když tak, docela dlouhej, se spoustou odkazů, a ten právě, oni získali na základě toho Freedom of Information Act vyžádali nějaký dokumenty o tom, co to vlastně je jako sentient, co to je za, mluvilo se o něm na nějakých konferencích, existovaly nějaký vágní odkazy a vědělo se, že to má být nějaký program, nějaká forma umělé inteligence a zpracování informací na masovém měřítku. A měl do toho být zapojený satelity, měl do toho být zapojený jakoby big data z hlediska, já nevím, cestování, sledování nějakých ať už lidí nebo zboží a tak dále, a to všechno by se mělo zpracovávat a předpovídat něco, jo, to se tak zhruba vědělo. A to, co oni udělali, je, že teda podali tu žádost a dostali, tady jenom dávám zase do popisku, to, co tady vidíš, tak to jsou dokumenty s tím spojený. Aha. Takže dostali solidní dávku dokumentů, které se toho týkaly, a byly to různý záznamy z jednání, různý jakoby white papery, to znamená nějaký nástřely toho, o co vlastně půjde. No. Samozřejmě všechny věty nebo cokoliv, co bylo... Přesně, byly redacted, všechno, co by bylo popisné k tomu, jak ta věc má fungovat, bylo redacted, jo. To znamená, že dostali jsme se k více vágním popisům, ale z těch více vágních popisů se dá už se skládat lepší obrázek. Jasně. Jenom vše řečeno, máme když do toho... Když použiješ speciální AI. Přesně. Když, anebo redaktory, kteří jsou do toho zapálený. Máme do toho zapojený dvě organizace, jedna je National Geospatial Intelligence Agency, což je v podstatě... Já si to nechci překládat. Geospatial intelligence znamená informace, které jsou získané z vesmíru směrem k Zemi. Prostě to satelity. To je spatial jako polohovací, ne? No jo, jasně, to je pravda. No. Geopolohovací. Okay. V podstatě informace o tom, kde co je. Jednoduše řečeno, ta agentura se na to specializuje. A druhá byla NRO, což je National Reconnaissance Organization, jo. Což je tak něco je. Podobného, akorát... Hele, satelity. NRO jsou v podstatě satelity. To vzniklo už v roce 1958. Na to, když tak... Kdybyste náhodou viděli fakta vítejzí o satelitu Black Knight, tak tam o tom mluvím, když oni vyslali první satelit. Tehdy to bylo jakože Discoverer, jo, jakože vědecký program, který měl jako sledovat věci. A teprve v roce 1993, když to odtajnili, tak zjistili, že to bylo první satelit z programu Korona, což byly špionážní satelity pro focení povrchu. No jasně, jakmile něco vyšleš, tak proč rovnou se nekouknout, co dělají Rusové? No jasně, přesně tak, takže Sovětský svaz a Čína. A právě bylo to, myslím, že v té době, když U2 to letalo, U2,
tak v podstatě už bylo nebezpečný s ním lítat, oni ho přesně. Sestřelili, že jo, Sověti, takže to bylo trošku legendárně. Problém, přesně tak, tak radši udělali, tak vlastně dali ještě větší podporu satelitním fotkám, protože to bylo bezpečnější. A říkáš Rusové a Čína, jo, to muselo být docela zajímavý, co dělají Rusové, a staví rakety a to, co dělá Čína, sklíží ty že v tu dobu oni... Jako, to je strašně rozdílný, že oni byli zase, to je jako, to oni byli tak do 80. let prakticky feudální až na pár lokací, kde byli schopní vyrábět něco. Jako mohl bys říct, že za těch malových reform začala taková, nechci říct industrializace, ale do určitý míry asi jo, jako. To jo no, ale jako. To bylo právě tím, to jsme vlastně částečně nakousli v elektrárnách, že jo, nedávno, že vlastně on začal stavět ty masivní elektrárny, aby právě trošku tu zemi potunil, a ne úplně ideálním způsobem, co si budeme povídat, jo, a to je na jiný video. Nicméně to je právě ono, ta historie toho NRO sahá prostě do 60. let prakticky a tady to je velice sofistikovaná verze. A jednoduše řečeno to, co víme je, že tady ta organizace má plánu tady ten program. Ten program, já furt nevím, jestli tomu můžu říkat program, když jde o nějakou formu zpracování dat pomocí umělé inteligence, jo, jako nástroj možná spíš. Aby nepřišel někdo, kdo mi řekne, definice programu je, ještě ten... Ne, tak jako když to řekneš, že to je jako program jako... A teďka nemluvíme jako softwarově. Jo, program jako celkově, ok, ano, to se dá říct. Program jako... Jako plán na něco udělat. Tak, přesně jako. Tak, a tady v tom smyslu to je program. No a v podstatě, o co teda jde, je, že jsou satelity, z těch se sbírají data, a nějaký pomocí sofistikovaných algoritmů ty sbírání těch dat a porovnávání informací s tím, že nejenom sbíráš data ze satelitů, ale zároveň třeba o tom, jak se kam pohybují lidi, kontejnery, lodě, tanky, letadla, tady to všechno, tady ty data, plus data ze sociálních sítí, plus data, co já vím, z nějakých veřejné zprávy z celého světa, a tady to všechno chroustáš, chroustáš a chroustáš, vytváříš nějaký vzorce a nejenom, že ty jsi schopný velice rychle naučit ten systém, jak zpracovat, jak v něm vyhledat nějaký konkrétní data, ale zároveň jak autonomně ho naučit, jak třeba reagovat. To znamená příklad, jo, uvedu příklad to, co oni uvedli. Tanker, útok na tanker teďkon v tom zálivu Hangang. Jo, tak zavoláš Avenger. Přesně tak, no, jasně. Ne, prostě jde o to, že když se stane nějaká událost a teďkon, ty máš nějaký důkazy o té události jako první, někdo o tom, třeba vím, tweetne, napíše zprávu, nebo nějaký lokální médium o tom napíše, že jo. A teďkon ty víš, že sleduješ určitý klíčový slova, jo, v rámci algoritmu a ty víš, že ty potřebuješ instantně data z té oblasti, tak ten systém by měl být schopný vyhodnocovat třeba lokální zprávy, na základě toho zjistit, jestli to je nebo není důležitý, a rovnou instruovat satelity, aby se zaměřili na to místo. Jasně. Jo, to znamená, že nejenom, že ty máš teda satelity, který obíhají a dělají svoji práci, ale ty budeš schopný instantně reagovat na jaký se už tam hnedka tam ušlo helikariér. Přesně tak. Helikariér. Ale ne, že mě to přišlo přesně takovýhle. Ale ne, tak jako dává to smysl, že ty vlastně můžeš hlavně vyhledávat informace, proč se něco děje, že jo? Takže řekněme, jo, že máš prostě, co se dělá úplně běžně, jo? Je to, co vlastně by měli dělat reportéři, by se dalo říct jako správně, takový ty investigativní, že jo? Tak najednou se dozvíš, že prostě 3 čínský lodě jedou na sever. Proč tam plujou? Proč plujou na sever? No, protože někdo tweetnul tamhle, že je tam nějaký pohyb, něco se děje tamhle v této zemi tam, jo, a najednou je to odpověď na to a ty vlastně můžeš perfektně jako vzít ty zprávy najednou, proč tyhle ty lodě najednou oplouvají tohleto? Proč se děje tohle? Jo. A vlastně vzít to ohromné množství dat a dostatečně to prosít na to, aby si zjistil, co je relevantní tomu, a zjistil, že prostě OK, tam se něco děje, něco se stalo s reaktorem nějakým. Jo, třeba. Jo, a prostě vědět tu informaci 20 minut přesně, na to. Přesně, a to je přesně ono, že tady to všechno je složitý pro člověka, že? Jasně. Kdežto dobře naučená a dobře nakrmený algoritmus, který se právě naučí tady ty vzorce, tak by měl být schopný tady to zpracovávat rychlejš. A co víc, a co ještě ta zajímavější věc, on právě pomocí toho zpracování obrovského množství dat je schopný vidět a zkoumat vzorce. A pomocí vzorců on je schopný do určitý míry předpovídat, co by mohlo být k něčemu. To znamená, že když on příklad, jo, teďkon vyloženě si na místě vymyslím hypotetický scénář. Já jsem si už vymyslel jeden. Tamhle se posune nějaký auto blbým směrem. Tamhle ten člověk, jeho mobil se lokač, který je třeba sledovaný, tak jeho geolokace se zapne tamhle tím způsobem, což není obvyklý, že jo. A tamhle ten člověk tweetne, že dělal, že tamhle nějaký auto, že jo. Tady to se složí a řekne, ha, tady to nějaký divný, že jo. Najednou tady ta dodávka raket zmizela a objevila se někde jinde, že jo. Tam, kde, příklad, jo. A tady ty všechny nezávislý zdroje informací. Prostě jdou a najednou satelitní obrázek vidí, že se přesunuly tady ty dvě věci, no a najednou ty máš informaci, hele, tamhle se schyluje k nějakým průstupu. Já jsem myslel, že to na jinou věc, takovou jako podle mě možná trochu líp a ilustrující takový situace, že prostě vidíš rezervoár a v ní není dostatek vody, a teďka vidíš, že prostě s předpovědí počasí a hejbáním mraku a tak, víš, že prostě za týden
tady v tomhle městě bude bordel, protože prostě dojde tam voda pořádně. Takže ty můžeš prostě v tu chvíli jako reagovat tím, že tam začneš tahat cisterny a zároveň prostě pošleš nějaký vojáky na to, aby si byl schopný prostě uchovat pořádek. Jo, jakože. Já jsem si myslel, že tvoje variace bude, že budeš schopný poslat dopředu vojáky a mlátit lidi, že ta voda jim stačí, co mají. Taky možnost. Záleží, co že prostě, systém, že prostě seš díky tomu, že víš, že se ty věci stanou dopředu, takže můžeš prostě předejít určitým jako typům katastrof. To je příklad. Nebo prostě nějakýmu. Přesně to. Tak. A to je právě tady ta krása, že my si takový lidi si skládají ty variace a do určitý míry byly nějaký bezpečnostní konference, kde dostali velice kusí informace od lidí, co na tom dělají. A myslím, že šéf toho NRO, jo, toho tý reconnaissance organizace, tak v podstatě odpověděl, že na ty otázky, jak to funguje a jak daleko jsou ty vojenské technologie ve snímání a odpovědi na reálném čase, tak on řekl, že na to existuje spousta skvělých a klasifikovaných odpovědí. A tečka, usmíval se, aby už neodpovídal dál. Takže jakoby něco málo se dá poskládat, víme, že se na tom pracuje. A teď, co je zajímavý, tak jsou kontrakty třeba ještě. Jo. A my víme, že oni mají kontrakty s soukromými společnostmi, které vlastně různý typy satelitů. A v tuhle tu chvíli minimálně tři nebo čtyři, který už v minulosti právě pracovali pro tajné služby a umožňovali pomocí jejich satelitů sledovat dění na Zemi. Jo. Takže to, co se dále dá složit, že to nebude jenom z vojenských satelitů Spojených států, ale zároveň to bude využívat satelitů soukromých subjektů po celém světě. Proč my ještě nemáme satelit? Já nevím. Já si myslím, že je chyba, že nejsme. Chceme to dát na streamu jako to, jako donate goal. Ano, to je pravda, no. Já si myslím, že zvědátoři by měli mít co to. To se dá nějak zajistit. Okay. Ale hele, ne, tak tady to je... V téhle síti a mít kontrakt. Já si teda myslím jako obecně, jo, jakože, že tady jsi strašně jenom výpočetní silou, si myslím, že to je samozřejmě jako příšerně složitý, kdyby se jako sledoval prostě věci, které dávají smysl. Asi nějakým způsobem to jde, no ale jako je to věc, kterou... To je těžko říct, no jako, jo. Já jsem si říkal tak 20 let a pak jsem si říkal vlastně ono to NSA taky jako má docela dobrý ty jo, zjišťování. To, co oni byli schopni říct právě, oni nikdy nepopíšou lidi vlastně, co přesně ta jejich technologie umí, logicky, jo, asi, že jo. Ale jsou schopni nastínit takovýma nepřímýma odpověďma. To znamená, že třeba otázka byla na tom, otázka na jednom panelu byla zhruba, my známe z těch různých jakoby filmů a seriálů a tak, že špionážní technologie můžou fungovat tak, že to prostě nafotí extrémně detailní fotky, že jo? A jakoby jak to teda je s realitou. A jejich odpověď byla ve stylu, no, v podstatě o fotkách to už dávno není. A to, co to zhruba umí, je, že to je schopný sledovat konkrétní kontejner po celé planetě. Jednoduše řečeno. Jo, nebo konkrétní auto z oblohy. Takže oni neřeknou princip, ale řeknou asi tady v té oblasti se pohybujeme. Jo, což mi přijde aspoň docela cool. A jenom další zajímavá věc. Oni totiž říkají, že zároveň ta NRO, ona je trošičku samostatná od ostatních těch bezpečnostních organizací Spojených států, ale že furt pracují pod direktivou, co to je, 12333, což je Executive Order, ano. Aha. Není to 66, je to 12333, škoda. Možná bude. 66. Přesně. A ten definuje mimo jiný, co můžou americké tajné služby, co je jejich povinností a co je jejich jakoby limitací z hlediska sbírání informací legálně od i občanů Spojených států, takže kdyby vás jako zajímalo, v jaký oblasti se tady ty lidi pohybují, tak tady máte tu direktivu. Já jsem si představil, co můžou, že jo, a co nemůžou, tak tam bude u toho jenom pastelku napsaný nothing, lol. No a to se dostáváme k zajímavý věci, protože to, ta NRO nebyla nikdy, já jsem třeba o ní moc krát neslyšel, ona zůstává jako stranou toho zájmu. A v podstatě, když se dostala do hledáčů, trochu bylo, když nedávno vypustila satelit a na tu misi udělala logo. Jo. Logo, který bylo takový. To chceš na bundu, jo? No, jako... Jo, to chceš na bundu. To na je bundu. Přesně to, co fakt chceš na bundu. Je to velká žlutá, tady to vidíte, jo? Žlutá chobodnice, nothing is beyond our reach, jo? A ta chobodnice, co objímá tu planetu. Tak to je vždy nebude boží, jako. Já bych rád připomněl, jako designérům toho loga, že většinou, když se používala chobotnice v propagandě, jo, tak se používala jako negativní věc, že někdo se až moc rozpíná, jo. Dělali to u Němců, dělali to u Britů. Imperium britský, že bylo chobotnice, ano, přesně, no. Já si pamatuju, to není dobrý logo. Ale jako vypadá to cool, jo, jako. Je to, když přijde, že si řekli, ale fuck off, my budeme mít, my prostě naprosto přiznáme, jako. Nothing is beyond. Je takový, jak bych to řekl, že to je odstrašující element, takový jako, no, jako nebudem to skrývat, no, prostě všude máme satelity a vy nám neutečete, jo. Tyjo. Takže to, jako to si hodně, myslím, že je hodně cool logo. To je jako tam nevím, jo, jak použít to slovo jinak než to anglický, to je hodně ominous. Jo. Jako to je. Je, no, ještě takový chlulu, no. Takže, jo, takže ano, oni to do určitý míry neskrývají, jo, to je právě zajímavý. Takže ano,
v podstatě nějaká forma Skynetu, ale teďkon to není ohledně ovládání a přímý reakce, je to spíš o tom sběru a interpretaci informací, tak na ní se pracuje. Pravděpodobně je dost daleko. Co to znamená? Těžko říct, ale pokud chcete, všechny ty dokumenty jsou v popisku, stejně jako ty články, stejně jako ty věci, takže si můžete prolíst jeden po druhém, ale co se dozvíte je, jako jsou tam začerněné často ty věci, které jsou nejdůležitější logicky, protože na jednu stranu jako... Já to jsou jen z prostý slova začerněné. Our fucking satellites. Take down the fucking Russians, jo jo. Doufám, že to teď algoritmus YouTube analyzoval tohle video a budeme mít demonetizaci. Nicméně, to je přesně ono, jenom mě napadlo, ne? Vlastně, když to vezmeš z hlediska strategického, jako poslední věc, jak vlastně je docela naprd pro ty společnosti, řekněme, otevřenější a uzavřenější, že vlastně mají ten Freedom of Information Act do určitý míry. Protože ta výhoda strategická, když to vezmeme jako z vojenského hlediska, uzavřenýho pro toho systému je, že tady nic se nedostane ven. Víš, ale jaká je to ta druhá možnost, no. Jo? Že ve skutečnosti je to jako Fox jako satelit, jo? Jo. Jako co ti chci říct, co se si vzdu, jo? Tam jako vysí na těch baloncích, jo? Přesně. A v realitě jako tohle je prostě jo, vlastně to logo je to nejlepší, co? No, že ve svý podstatě ví, že na to momentálně nemají technologicky, ale to, že si někdo myslí, že to mají, má sakra velkou hodnotu. Přesně. Proto si myslím, že spolu s tím logem přesně, to může hrát to správnou úroveň. To logo hraje až moc do té jako atmosféry, kterou by si chtěl jakože vytvořit až moc, přesně. Jo? Jakože jinak bys to strašně jako chtěl utlumit, když tady to mi skoro přijde jako provokace, jako hej Číno, Koreo, my víme o všem, absolutně o všem, to je jako když prostě rodiče říkají fakt dítěti, já poznám, když lžeš a ví hovno, jo. ta samá logika, ano, jo, to je jako, prostě. Já vždycky velice dobrý přirovnání, jo. Takže to je ano, takže přesně, napadne mě různý jako variace a tady to se zdá jako dost pravděpodobný. Takže je dost možný, že ještě iniciujou ten program, podobný program třeba v Rusku a v Číně a ne, Čína přijde, jo, my to máme teda taky. Taky. My to máme dvakrát a dvě chobotnice. A čtyři chobotnice. Okay, ale pavouka. takže jo, no, takže skutečně takovýhle plány se osnují, no. A je dobrý o tom jako vědět prostě, to je celý, když si přečtete tady v popisku a připravte se na to, že vaše data budou využita k, co já vím. Už jsou prostě. Už jsou, no tak dobře, my jsou využita miliony způsoby a tady to bude milion první způsob. Je to čemu. Tak. Takže tak, no. Takže děkujeme za vaši pozornost, zatím se mějte a čau. A buďte sentient.